Vložení přístrojů to bude jiné. Odhalíme hrudník, Souhlasím. profesionální zachránce nebo vedoucí té posádky je za hlavou pacienta. Provede a bolestivě zatlačí za úhel čelisti. A pokud se mu nezvedá hrudník, anebo pacient mu nedá přes hubu, že ho to bolí, tak ho bere jako mrtvýho a začínáme resuscitaci. Resuscitaci začneme tím, že dáme povel, jasný výčich, zástava, masíruj a pro řidiče to znamená, že začne masírovat frekvenci 100 za minutu bez přestávky, než ho zastavím z nějakého důvodu. Nebo že už nemůže vystřídáme se, ale to bereme jindy. Zástava, masíruj. Klasika, úkol. Ne klasika, ne, to popište. My jsme lajci, ale jsou novinky. Oni jsou lidi, kteří si přijdou a začnou to dělat tohle. Jo, úplně běžně. Oni masírují úplně běžně ve stoje. Jo, takže tam poloha, klečím, ruce. Takže masírujeme vždy hrudníku, přes sebe překřížený, z boku pacienta, kde za hlavou je profesionální zachránce. Bez přestávky 100 za minutu, do hloubky 4 až 5 cm, neboli třetinu hrudníku. Jo? Tak to stačí. Jo, to nám říká všem, jako to, jo, nebo to. Měli bychom masírovat napnutýma končetinama, žádný pokrčení a vahou horní poloviny těla, když klečíme vedle něj. Je tam podstatný, že si klečí, anebo nám třeba říkají chlapi, že nemůžou klečit, že toho radši jsou jako před... No ne, ale to je od toho, je jediný daný postup srdeční masáže. Žádný stojím, ležím, ale sklečím vedle pacienta. Jo? Pacient musí být na tvrdý podložce. Na tvrdý podložce, masíruju ve středu stehna, vlastně... Důlek ve prostřed. Jo, mečovitý výběžek, tady žolíček, jednoduše, jo. Patu ruky pokládám na... U mužů mezi prsy. U žen ne, tam bychom mohli taky... Nezabíhat do detailů. Vlastně prsy, uprostřed hrudní kosti. Jo, prosím vás, jo. A kolmo. Před sterna. Neřešit na Před sterna, ano. Jo, kam dáváme patu ruky, můžeme si zakotvit vlastně tím druhou rukou, aby jsme neklouzali, pak vám ty ruce jdou po sobě. Samozřejmě každý je zvyklý masírovat jinak, protože už to jsou činnosti, které vy znáte, jo, teď to beru jako proces záchranáře. A důležité přitom je mít natažené ruce, použít váhu svého těla na stlačování hrudníku, který stlačujeme plus minus 4-5 cm do 1/3. Ta figurína vám ukáže, jestli to děláte správně nebo ne. Tenhle postup je daný a takhle by se mělo masírovat. Frekvence je 100 za minutu. Tady máme metronom, budeme si to nacvičovat. Samozřejmě metronom všude není, jenom na 15 na lifepacku, takže musíte dostat do krve takových 100 za minutu klasicky rolničky. Jo? Rolničky v té frekvenci, vlastně to je těch 100 za minutu. Jo? Takže takhle... Akorát, že zpíváme osminky a mačkáme čtvrtky. Když vymyslíš jinou písničku vhodnější, řekni jí. Konstruktivní kritika je třeba. Pak samozřejmě